Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Další díl máme ze Strakonic. Město na soutoku Volyňky a Otavy, asi 52 km od Českých Budějovic, 22 000 obyvatel. Není to jako většina českých měst královské město, ale vznikalo slučováním 4 osad a začínáme kde jinde než na náměstí u Strakonického Dudáka. Bývalá radnice na Velkém náměstí je zdobená grafity akademického malíře Josefa Bosáčka podle návrhu Mikoláše Alše. Velká část historických Strakonic zmizela během 20. století. Zbouraná byla jak židovská čtvrť, tak rodné domky národních buditelů i pitoreskní domky na nábřeží Otavy. Dominantou Palackého náměstí je tento mariánský, též morový sloup. Kostel svaté Markéty je z let 1580 až 1583 podle plánu Vogareliho a stojí na místě staršího kostela. Jednolodní stavba se síťovou klenbou a věží. Strakonický hrad ze 13. století je samozřejmě jednou z dominant města. Dnes se tady nachází Schmidingerova knihovna, vůbec jedna z nejstarších v České republice, a také muzeum Středního Pootaví. Určitě stojí za návštěvu. Schmidingerova knihovna je jednou z nejstarších knihoven v České republice. Její vznik se datuje do roku 1843, kdy kněz páter Josef Schmidinger věnoval městu Strakonice soubor knih určený k veřejnému půjčování. Strakonický hrad byl založen ve 13. století na soutoku Otavy a Volyňky. Hrad byl dvakrát dobyt a zpustošen. Od roku 1995 je celý areál prohlášen za národní kulturní památku a v posledních letech prošel nákladnou a rozsáhlou rekonstrukcí. Dnes v jeho areálu sídlí Muzeum Středního Pootaví, nově opravené sály Rytířský sál, Maltéský sál, sál u Kata. V budově bývalého panského pivovaru využívá k představením a výstavám městské kulturní středisko. Po této ocelové lávce přes Otavu můžeme po cyklostezce dojet nebo dojít až do Podskalí. Je to pohodové, oddechové místo tady pro strakoňáky. Po řece Otavě jezdí vodáci, takže určitě i možnost takového aktivního odpočinku tady ve Strakonicích.
poutní kostel Navštívení Panny Marie Bolestné v části Podsrp na jihovýchodním okraji města z 18. století se stal vyhledávaným poutním místem. Zajímavý je trojkřídlý ambit na západní straně kostela, stejně jako jednopatrová fara s volutovými štíty. Další díl jihočeských víkendů je za námi, tentokrát okresní město Strakonice. Naučná stezka Švandy Dudáka, naučná stezka Podskalí. Je tady co vidět, je tady co navštívit, takže neseďte doma a vyražte na další krásný jihočeský víkend do Strakonic. Mějte se hezky.